Nice, máme tu nový káry! To je to samý, koukej. No, víc, oni věděli, že s tím to bude prostě... Nazdar, zdarek lidi, zdarek vás, tady jsem společně s Ezem. Čus! A dneska si zahrajeme tohle zajímavý obíčko. Bylo to vytvořené v roce 2009. A nebylo to, nebo bylo to updateovaný naposledy v roce 2012. Koukám, že to updateujou co rok. takže proto to vypadá takhle, protože tady prostě nejsou žádný updaty. A co si dáme jako první, dáme si Car Obi? Tak jdeme na to, Car Obi. Stojí, kámo, co to je za auta? Počkej, já si beru tohleto, je, ono mi zmizela. Kámo, koukej, já jsem tady to auto, co má místo kol koule. Kámo, jedu. Tome. No? Já nejsem. Ty jsi rozpad. Pojď, jeď. Ty nemáš kolo. Já nemám kolo? Kamo, já nemám ale vůbec kolo. Já nemám vůbec kola. Protože já mám místo kol koule. Vidím. A co to, what the f... Kamo, pomoc. To je Beyblade? Já nevím, co mám tě... Počkej, já jsem ti studil kabriolet. Pomoc mi, proč se mi to auto rozpadá? Já vylezu. Kamo, já jsem v rakvi, já jsem pohřbenej, pomoc mi. Dobrý. Já ti pomůžu. Jo. Dobrý. Jo. Co to? Co to bylo? Já prostě to auto rozjedu, já ho prostě rošlapu. To je nejlepší auto. A jedem, pojď. Tak, kamo, jo, jedem. Dobrý, kloužu, kamo. Ulítlo mi kolo! Nevadí. Já to zvládnu. Nebojím se. Kamo, já můžu nasednout k tobě? Myslím, že to nepůjde, potřebujeme jiný auto, počkej. Dobře, tak se vrátíme. Já mám nějaký karty víc? Já si vezmu tady to auto, pojď ke mně, pojď ke mně. Já jdu. Si nemůžu sednout. Jak to? Jo, dobrý, držím se. To auto nestartuje. Máš klíčky. No, zkus to rošlapat. Počkej. Já tě potáhnu. Kamo, tady nemám ani tachometr. To nejede, tak vezmu tady formuly. To taky nejede. Jep. Kamu, ty jsi zničil auto? Já ne. Ty jsi to zničil nějakou supersílou. Zmizely všechny auta a prostě tady jenom ta formule. No nic, jedem. Počkej, ne. To nic, tak já budu tohleto tvoje. Přijedu. Kam jedeš? Jo. Ne. Jedu bez tebe, kámo. Kamo, ty koule nefungují. Tak si vem oranžovou káru, na to počkám. Já nechápu, kdo vymyslel auto, že bude mít místo kol koule. Tak jo, jedem. Biu. Mě zajímá, co je na konci. Jo, mě zajímá, jestli vůbec dojedem. Jo, podle mě jo. Už jedem, lidi. To není vlak. Počkej, doprava. Prostě ty vykřičníky, to mě zabije. Kamo, nesmíme se narážet. Kamo, možná konec? Co se tady bude dít? Ne, prosím, žij. Kamo. Ne. Dobrý. Já ti pomůžu. My. Počkej. Prej. Já jsem se zasek. Prej, já ti pomůžu. Me. A zničil mi prostě auto. Dobrý. Já to nemůžu ani skočit. Je. Ty jsi zničil obě dvě auta. Já jsem bez nohy. Dělám stojku. Moje hlava jede prostě. No nic, já bych to nechal, protože to bude na dlouho. Jdem dál asi. Tak jo, tak zkusíme tady letadla. To je ze Star Wars, ne? Já si vezmu tohle, co to je? Kamo, to nefunguje. Moje taky nefunguje, jsem v oku. Co tohle, funguje to? Kamo, letadla, k čemu to jsou letadla, když jsou nefunkční? Funguj, také to asi nefunguje. Prostě 3, 2, 1, funguj. No nic, tak jdeme zkoušet další. Tady jsou lodě. Ty by mohly fungovat. Troufám. A kam chci vidět tu vodu, jak bude vypadat. Tak, jdu na to. Jedu. Tak jeď. Vypadá, kdybych měl hovno. A jel prostě na hovně. Dobrý káno, jistá rider. Jedu. Teda pluju po červený tekutině. Já vypadal z mapy. Tam byl záchod. Jsme zpátky. Kamo, co budeme dělat, když to nefunguje? Ej, tak ale funguje. Nic nefunguje. Víš co, abych to udělal tak, že bychom šli do toho Car Obi a pokusíme se to prostě dokončit. Jako... Abrakadabra, tady marifuk. To auto s těma koulema je docela challenge. To jo, no. To jako jestli někdo dokončí v tom autě, tak mi doma je pošlete video, že se to dokončili.
A teďka mám auto, který zatáčí doprava. Protože to je extrém, mě zatáčí? Jo, víš, jak já se musím otočit? Musím se otočit o 360 doleva. Jeď, bez srandy. On je nějaký rozbitý, ale to auto. No a mně nefunguje prostě zatáčet doprava. Tak, tady musím opatrně. Jedu. Ne, prosím. Zase jsem se překlopil. Proč? Tak já jedu, počkej. No ale, já jsem se rozpad, prostě. Počkej, jsem dobrý. Odzumuju se, abych tě viděl. Nevidím tě. Jo, nice, mám to. Tak ještě jednou. Počkej. Musím zatočit. A jedu. Jedu za tebou. Fixing láva, co? Čau. Počkej, opatrně. Zkus mě nenabořit. Jsem nechtěl. Já jsem si, že jsem do tvojí hlavy tak jenom otočím, než tě přejedu. Já si dám challenge. Já prostě pojedu s koulema. Jo, tak to si dáš dobrý dubstep. Já to nějak zvládnu. Já jsem přišel na to, jak to auto funguje. Co se ti stalo? Kámo, já mám auto na hlavě. Co? A prostě chodím s tím, tak už nic. A on mě přejel. Moje auto blbne. Řekni mi, jak tohle z toho vůbec může někdo dokončit, třeba. Kámo, já jsem skočil dolů, vzal jsem ty tři překážky dolů, jak úplně. Auto se otočilo o 360, vyskočil jsem z něj, dopadlo mě na hlavu, takže jsem chodil chvilku s autem a úplně přejelo. Já potřebuju. Ty jdeš stále se mnou? Jo. Musíme opatrně, víš, protože ty kola jsou docela citlivý. Jedno nemáme. To jsou prostě citlivý kolečka. Teda, to jsou koule vlastně. A musíme prostě i... Nemáme druhý. Ono úplně odlítlo, no. Jako stává se. Ty se tady z toho dostat. Yeah. Žiješ? Já Au, překlopili jsme dobrý. Auto. Dobrý, ne, v pohodě. Kamo, my to dáváme docela. Jo, já skáču za tebou. Wow. Kamo, se tím, že jsem se dostal semka vůbec tady tím autem? Já z toho chutí přivíz nový. Prosím, zatáči. Jak můžeš zatáčet bez koho, který nemáš? Já nevím. To je prostě ultimátní auto tohle. Ještě jak ty tam skáčeš, ne? Úplně vzadu. Ej! Tak teďka. Prosím, jeď. Prosím, to bude nejdál, co jsem se někdy dostal s tím autem. Já nevím, jestli ti pomáhám, když jako takhle běhám za tebou. No já nevím, teďka zrovna... Prosím. Jedu. Ne, koukej. Nice. Pojď, jdeme dál. Dobrý. Ty to zvládáš. Kámo, my se na mě s tím autem dostaneme nejdál, chápeš to? Žiju. Jak jsi nadskočil, tak žiju. Nice, jedem dál. Kámo, to je dobrý auto. Měním zpátky. To, co jsem všechno řekl, je to nejlepší auto na světě. Terč, propadl jsem. Nice, yep. Máme tu nový káry. To je to samý, koukej. Nic, oni věděli, že s tím to bude prostě. Žiješ? Já se snažil. Já se tak snažil. Kdyby si viděl ten svůj výraz, se typa. Tam je to. Kamo, já se tak snažil. Tome, nebuď naštvané, ještě řeknu, že tady je checkpoint. Tam je checkpoint? Jo, tady v rohu, ty jsi se to nevšiml ani jeden. To si ze mě děláš srandu, že? Tam byl checkpoint a já prostě odlítl. Wow. Ej, co jsi odlítl tak daleko? Já nevím, co se to stalo. Tam jsou prostě nějaký neviditelný týpci, co mě odhodili. Kamo, ty jsem profesionál. Já už to mám prostě v rukách, já jsem profesionální řidič. Ty krásu, já jedu, ale jinačí. Jsem tu. Čus. Já se bojím vystoupit, nechceš mi donést ten checkpoint? Počkej, já tě tam dokopu. Nice, ještě kousek. Já vyskočím, jo? Dobrý. Proč mi to zabilo? Proč mi upadla noha a umřel jsem? Je to tak blízko k cíli, prostě. Jo, jsem tam, začal tleskat a prostě se rozpadl. Ty kráso, tohle to nehrajte lidi, jo? Začínám mít nervy. Přitom je to obě starý 9 let. Jo no, ne, já už to mám prostě v rukách, já už jsem prostě profesionální řidič.
tady je problém v tom, že prostě, když si oni řeknou, že mě odhodí, tak mě prostě odhodí. A nebo když mě chtějí prostě jen tak zabít, tak mě prostě zabijou. Tady ten server je prostě prokletej. Nevím, na co máme ty karty v ruce, nebo co to je. Jedu. Kamo, já teď fakt jezdím úplně dobře, já se fakt teďka cítím jako profesionální řidič. Wow. Flip over, drive, reset. Upadlo mi kolo, ale to nemění nic na tom, že prostě jedu. Jeď, já tady čekám. První kolo spadlo. Jo, jsi tady. Jo. Tak pojď, berz to. Rychle. Ah. Nice. Jsem jdem. Tu? Dobrý. Tak jo. Jedeme nejlepší káru na světě a jedem. Piu, piu. Tohle vydrželo díl to kolo než tamto. Jo no. A furt jde s náma? A! Je. Jsi tě přejel. Promiň. Já se to nemůžu, to auto si prostě dělá samo co chce. Já jsem si nový. Kamo, bouchlo mi auto. Mně přijde, že se zrozpad. Ne, bouchlo mi auto. Já to asi možná dojdu pěšky. Tady jsou... Nějaký mini, když se mě naber po cestě, když pojedeš. Já jsem... Co je? Auto otočilo 180 jsem na střeše. What the fuck? Já ani nevím, kam mám jet. Já letím. Pomoc. No. Dobrý, já jsem Rambo, jsem ho zvedl. Je. Yeah. Víš, na co jsem přišel? Je, nevím, na co. Že jsi umřel. Ne. Ale přišel... nějaký týpek, Squee. Kde je týpek? Tabuje. Jo, Squee, jde se, no, tak kámo, budeš litovat toho, že ses připojil sem. Koukej, ty prostě, když, jakoby ono to je tak udělaný, tady to obíčko už myslelo dopředu, že když se ti rozpadne auto, tak ty, když ten mezerník držíš, když ten mezerník držíš, tak lítáš. Pak? Jo, ty to musíš akorát vypočítat správně. A jo, já tady letím. A teď jsem doletěl. Dobře, tak já beru znova auto. Teď řídím já, dostal jsem nápad. Wee. Abrakadabra, čáry marifuk. Jo. A pojď. A? Chceš? Tohle? Jsem vylítl z mapy, čus. To je neskutečný tohle, přes to minový pole se nedostanem. Ale dostanem. Ty tomu vážně věříš? Jo, počkej, musím nový auto. Během toho, co jsi byl pryč, tak jsem udělal salto. Jo. WTF. Co ti nadhodil? Jaký den prostě. To je ďábel, on má v sobě ďábla to auto. Ne. Stůj. Počkej. Mě to připomíná prostě ty auta z West Side, prostě z Ameriky. Ej. Jo no, z GTAčka. Úplně. Z toho, ze San Andreaska. Jde to otočit. Otočím tě, neboj. Já jdu v autě. A teď v něm sedím. A teď... Já ho zvednu, já jsem Rambo. Hej, jsme se vyměnili. Ale dobrý. Jako táhne. Teď ho potáhnu já. To je šíl. My se střídáme. Počkej, to půjde. Já třeba ani nevím, kde je konec, jo. Já taky ne, ale jdu tam prostě pěšky. Ale jsou tady šipky, tak půjdem podle šipek? Tak jo. Jak mám jít doleva, to se mám jít zabít? Jo, mě to zabilo, kašlu na to, ne, pojď zpátky. Já jsem někde skočil do něj zabít. Zabij se, pojď. Počkej, já jsem někde obešel. Ne, zabij se, pojď. Já jsem to obešel. Tam nic není, to bude náš poslední pokus na toto nějak dokončit. To je video úplně o ničem, ale. Ne, blázne, to je prostě nejlepší obíčko tohle. Kde seš? Tady dole. To? Doprava. A jo. Čau. A tamhle je loď. No. Zkusíme sebrat checkpoint, jestli to bude fungovat. Počkej, to by bylo fajn. Pam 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 pam. Já bych řekl, že jo. Beru checkpoint. Funguje. Fajn, a co teď? Otevřu to? Ne, zase to zmizí. Boat obě part 2. Něco mi říká, že to nefunguje. To musí nějak fungovat, to je blbost. Počkej, já vím, já to chceš kliknout jenom. Fakt?
A jo, tak já jsem nevěděl, že to... Prosím, nedělej nic, žádný prudký pohyby. Jeden prostě. Víš, co mi to připomíná? Žáni, diváku, komu to připomíná tu hru, co jsme hráli? Jakou? Postavení těch lodí. Jo, vím, co myslíš. To mi připomíná, no, to bychom taky mohli někdy dát. Já teď kudy, jo, víš, že musíme zatočit? Co? No to zatočit samo. Jedeme. Ale do útesu. To zvládneme nějak. Kamo, balancuj. Fixing počkej, láva. Já musím vyskočit a zachránit se. Ty se obětuješ? Ano. Řekl bych, že... jsem se vrátil. Počkej, zkusím flip over, nefunguje. Nejde to! Tam nejde kašlu, nic. Kašlu na to. Tak já jdu znovu, počkej. Ne. Nine. Kamo, nine. Nedáme. Dáme. Poslední pokus, pak jakmile prostě se něco stane, tak to vypínám, ani se nerozloučím, prostě čau. Ok, já jsem to otočil líp. No vidím, jedeš s Bobkem. Počkej, ještě jednu šanci to bude. Poslední. To by to nějak začalo bavit, ne? Protože to chci porazit. To neporazíme, chápeš to? Už jedu. To musí lidi, co na to mají čas, čím už to jedeš. To neví, to je jaký dinosaurus. Co to sakra je? Já se tam ani nesednu. Ne, kam musíš, až pojedu kolem tebe, tak na to musíš naskočit. Já to zkusím se tady otočit. Dobrý, jsem k tobě blíž. Co to je sakra? Tome, až teďka pojedu, tak musíš. Dělej. Kam jdeš? Čau.